Mám už dneska po čtvrtý asi. To kouže, takže se možná rozbijeme, tu šikovní. Oh shit. Čau, vítám vás z nového videa. Dneska jsme tady v Michalkovicích. Jsem tady s Dofim. Je tady takový pump track, takže tam si také zajezdíme nějaké tričky. Nějak tu pojezdíme, natočíme vám tu, jak to vypadá ten skatepark, je to tady nejmenší skatepark tady v okolí. Ukážeme vám tady všechny překážky, co tady jsou. Užívejte video. Takže teď už jsme tady ve skateparku, zajezdíme si tady tuhle celou lineu. Radus tam, railu, bang, všechno uvidíte. Dáme nějaké základní triky takhle, aby jsme se rozhodnáli. Jarek bude tady vyvedu, jak teďka dojezdím, pak nějak se prostřídáme. Ukajte. Teďka jezdí Darek, takže schválně co udělá. Tamhle je, podle mě udělá flera a i nebo něco takového. Debaro přes los, baterka vrát a jde. Feeble, co nám dal udělat, je heel whip na dělá, lipo, takže dále další manuál a jde. Baro do kde se rozbil, jde další feeble, pickles, co nám dal udělat, je brýfa, heel whip další nemůže, už nedýchá. Pyramidy, feebles. A jede board slide, jede, free flip, dělá oppo feeble, jezdí za scootering.cz. To já taky, takže používejte kód riders na scooteringu. A bar biceprs, skočil, nevadí, a dále dělá delvin, to mi se neviděl, feeble, a dále dělá oppo feeble, oppo feeble, 108 aust a jede dále a dělá vybryvaň přes 108. Mrtvej kámo, úplně není možný. Teďka jsme tady dojezdili tady tuhle lineu, jezdil jsem já i Darek. Teďka už stěžíme ty triky, půjdeme jezdit asi tam tu lineu. Je tady takový funbox, ale to je Radus do Radusu, takže nic moc, je to malý, všechno to je malý. Ten růžek je v pohodě. Dejte like, odběr, sdílejte to všude, jdem na to. Darek zkouší 108 halfka bri, takže schválně si to odjede, tipněte si do komentářů na jaký pokus to odjede, já si tipuju, že teďka to odjede, takže to, teďka to je třetí, myslím. Yeah. Bar na fan, finger whip dolů a zkusím pro Kubíka vybrýnit umbrelu, to jsou triky, co neumím.
Kámo, už dneska po čtvrtý asi. Takže teďka jsme dojezdili tu lineu tam tu. Půjdeme jezdit růžek, tam dáme asi nejlepší triky, co tu budou v tomhle videu. Zkusíme ještě nějaké blbosti vymyslet, takže se dokoukejte na tohle video, dejte tam like a odběr. Užívejte. A bacha, klouže to! Začalo pršet, tak tady už nic nedáme, ale na pump tracku je hodně stromů, takže tam asi ještě něco půjde dát. Takže se tam teďka jdeme přesunout. Začalo pršet ve skateparku, skatepark je celý mokrý. Tady ještě takový pump track, takže to nebude tolik klouzat. Je to klouže, takže se možná rozbijeme, to šikovní. Teďka si to projedu, abyste nějak viděli, jak to tady vypadá. Viděli, takhle to tu vypadá, to je možná ještě nějaké triky, teďka zkusím. Zkusím tam takové triky, triple whip, whip bar, bar whip. Mám větší šance na to, abych se rozbil, takže zajímavější pro vás. Rivaň jsem dal na první, co jsem nečekal, protože to je úplně mokro. Teďka zkusíme tři whipy. Ty se asi rozbiju, takže se dívejte. Aha. Odjel. Triple whip máme za sebou, že teďka zkusíme whip bar. Oh shit. Tak no tam na druhej, vůbec jsem se rozbil. To jsem říkal, on je šikovný. Je. Teďka ještě nějaké dva tričky dám. Já bych chtěl vidět finger whip, Kubo. První bude finger whip, druhý trik bude unless. A odjel. A odjel úplně nádherně. Takže odjel jsem všechno, co jsem chtěl. Děkuji za zhlédnutí tohle videa. Doufám, že jste si tady tohle video užili. Jestli chcete další takovéhle videa, tak tam dejte like a odběr. U dalšího videa, čau.